Dneska je odpoledne, vážení posluchači, milí absolventi a rodiče absolventů, příbuzní absolventů a kamarádi a přátelé. Vítám vás na absolventském koncertu žáků prvního a druhého stupně soukromé základní umělecké školy Kutu Music v Třinci. Sešli jsme se, abychom si vyslechli absolventský program žáků, který se v podstatě naučili za to své dlouholeté působení u nás na základní umělecké škole. Projeví se vlastně dneska to, jak pracovali, jak se učili. Projeví se tady i ta příkladná práce pedagogů, kteří se prostě někdy s těmi žáky i dost natrápili, než je připravili, ale ten výsledek určitě bude stát za to. Já myslím, že se všichni těšíme, včetně absolventů, že nemají žádnou trénu, že to jsme tady takový všichni vlastně kamarádi. Je nás tu sice dost, ale myslím, že to o to lepší to bude, když budete hrát před takovým početným publikem, protože i to, potom ten potlesk a to ocenění bude daleko větší. No a ještě něčím vlastně je dnešní absolventský koncert zvláštní, a to tím, že v podstatě já bych ho nazval černobílým nebo bíločerným koncertem. V podstatě na dnešním koncertu budou hrát hlavně klávesové nástroje, to znamená z více než 90%. Vyslechneme si vlastně skladby hrané na keyboard, což je moderní nástroj, který určitým způsobem nahrazuje i malou kapelu nebo malý orchestr, protože má přednastavené doprovodné rytmy. Nicméně, ti, kteří zkusili hrát na keyboard, tak ví, že to není nic jednoduchého a že se musí stejně dobře připravit a nacvičit jako ti, kteří budou hrát na klasické nástroje. No a na ty klasické nástroje, tady vlastně dneska uslyšíme taky jenom klavírní vystoupení, kromě výjimky, a to bude jedna zoncová flétna. Bude to zajímavý koncert, možná ke klavíru bych taky chtěl říct něco. Klavír, na rozdíl od keyboardu, má taky v sobě takový malý orchestr. Ale ten orchestr má jenom 10 členů orchestru. A to jsou ty prsty toho klavíristy, na který musí teda ukázat a stvárnit ty své skladby, jako kdyby hrál orchestr. No a co se týče flétny, všichni víme, že to není jednoduché mačkat jenom tyhle dírky, ale mačkat je správně a dobře u toho dýchat. A ještě v tom tempu to zahrát, je to opravdu umění. No, a teď už se na to umění teda podíváme a poslechneme si naše absolventy. Takže jako první se nám představí Andrea Kostková, která zahraje variace Františka Černocha. Je ze třídy pana učitele Gerharda Klolky a bude hrát tady na tento nástroj, kterému se říká keyboard. Thank you.
Absolventka se představí Lidie Nižňanská, to je z Metřídy, a zahraje filmovou melodii od Jana Pircena Amélie Song. Thank you.
absolventů. Jako další se představí Markéta Janečková ze třídy magistry Petry Lipovské a zahraje skladbu My Way, to je moje oblíbená skladba. Je to skladba, kterou napsal Claude François a Paul Anka. A nejdříve narození si určitě pamatujeme v podání zpěváka Franka Sinatry, který teda úžasně zpívá. Takže Markéta Janečková jistě také úžasně zahraje. Thank you.
absolventka, Markéta Janečková je, a co to pletu, Terezie Čepčorová, se omlouvám, je také ze třídy pana učitele Gerharda Plouky a ta nám právě uzavře teďka tu sérii absolventů, kteří hráli na keyboard. Zahraje skladbu Henryho Carmichaela Blue a Rogersův Modrý měsíc. Takže ještě jednou Terezie Čepčorová.
Nech se nám další absolventka Markéta Janečková. Už tu padlo to jméno jednou. Jak je to možné? No je to možné, opravdu Markétu Janečkovou jsme už dneska slyšeli. Hrála nádherně skladbu My Way na keyboard, na elektronický nástroj. Teď bude hrát na klasickou altovou flétnu, dřevěnou teda. Je to dřevěný dechový nástroj. Zahraje takové dvě krásné staré skladby od neznámého skladatele Tengloise a Menuet. A Markétka je ze třídy paní magistry Simony Krsíčkové a klavírní doprovody bude hrát magistra Zuzana Volková. Takže držme palce. Představil absolventa 7. ročníku na klavír Ondřeje Zoně z klavírní třídy paní učitelky Dany Zoňové. To taky nějak zní stejně to příjmení. To bude asi maminka, ale jablko nepadá daleko od stromu, jak se říká. Takže Ondro, máš volný prostor. Thank you.
tak som sa nemýlil. Bylo to přes tým už jazyku. Jako správdyko. Tak. Jako další absolventka 7. ročníku se představí Karolina Kostková. A tady bych se ještě trošičku zdržel u paní učitelek, které ji připravili, protože v letošním školním roce vede Karolínu Kostkovou magistra Zuzana Plouková, protože její dlouholetá paní učitelka Jana Činčalová je na dlouhodobé nemocenské, ale dneska se přišla na nás podívat a já ji tímto tady mezi náma vítám. Karolina nám zahraje dvě skladby, bude to Zdeňka Fibicha Nálady, dojmy, upomínky, číslo 19 a od Jiřího Traxlera jazzovou etidu. Karolino, máme tě tu? Máme. Thank you.
Ze třídy magistry Zuzany Polkové, Pavel Duda, ale jak se říká, člověk míní, tělo cvík míní. Pavle, postav se a ukáž pravou. Děkuji.
nicméně musím na něho něco prozradit. Spíš se pochlubit. Protože je to vlastně čest i pro naši školu. Pavel Duda dělal zkoušky na Janáčkovu konzervatoř v Ostravě a složil tyto zkoušky úspěšně, takže bude z něho budoucí profesionální hudebník a klavírista. Takže blahopřejeme. Zase to nedopadlo tak, jak dneska s tím absolventským koncertem. Nicméně, chtěl jsem říct, my jsme měli ještě takovou ověřovací přehrávku na koncert. Pavel tam hrál, hrál tam sonátu cis-moll Ludvíka van Beethovena, teda první větu této sonáty. A zahrál ji úplně fantasticky. Já to můžu posoudit, já jsem kdysi tu sonátu taky hrál a musím říct, že Pavel zahrál moc pěkně. Tak a teď už přikročíme k čtvrtým ročníkům druhého stupně. Jako první se představí Karolina Neslaníková ze klavírní třídy Dagmar Tolkové, zahraje od Izáka Berkoviče preludium číslo 8 a číslo 4. Opraví, zrenovuje a obraz je úplně jiný a může ho dát klidně na výstavu.
My hudebníci to nemáme, my to máme o to těžší, že musíme v ten jediný moment zahrát to, co musíme zahrát, o to je to těžší a o toho víc si vážím, že jsi zahrála až do konce. Výborně. Další absolventkou je Marie Tarasová, opět ze třídy paní učitelky Dagmar Plolkové a zahraje Chatabajeva preludium. Těžký. A bohužel já musím omluvit, včera telefonoval, že ho skolila hnisavá angína, tak dneska jsme ještě spolu mluvili, ale to nešlo. On má vysoké horečky, ještě je celý malátný a navíc údajně hnisavá angína je nakažlivá, takže bohužel jsem ho tu nemohl ani pozvat, aby mohl přezít dáreček. Má takovou smůlu, 10 let tu chodí, to znamená vlastně víc jak 10 let, 7 let první stupeň, 4 roky druhý stupeň, plus přípravný ročník, jo, takže to už máme nějakých 12 let. A zrovna na slovenský koncert je nemocný. No co se dá dělat? Poslechneme si ho třeba na jarním koncertu. Dobře, předám, ano, až bude zdravý. Říká, že příští týden už bude asi zdravý. No a mě nezbývá, než pozvat závěrečné absolventky, které už sice účinkovaly, Marii Tarasovou a Karolínu Neslaníkovou. A ty nám spolu zahrajou čtyřručně na klavír skladbu Pavla Malého, která se nádherně jmenuje. Já myslím, že to bude i tak znít motýl. Tak prosím.
dneška, dnešního absolventského koncertu. Dovolte mi, abych poděkoval našim absolventům za krásný kulturní zážitek. Dovolte mi, abych taky poděkoval rodičům našich absolventů za to, že nás podporovali, a hlavně teda své děti, ale i naši, že věřili naší škole a našim pedagogům. Myslím, že můžou být spokojeni. A taky mi dovolte, abych poděkoval našim pedagogům, protože ti mají velkou zásluhu na tom, že vaše děti a naši absolventi tak zdárně ukončili studium, ať už prvního nebo druhého stupně na naší škole. Takže děkujeme ještě na pedagogům, to chci ještě potlesk. A teď mi dovolte, abych předal absolventům upomínkové diplomy a taky upomínkové dárky, aby měli i tu takovou nějakou vzpomínku, bych řekl, mají to vhodné slovo, materiální, tak to by se tak dalo říct, ale materiální vzpomínku na dnešní absolventský koncert. Tak dovolte mi, abych postupně přečetl jejich jména, aby přišli tady na podium. Andrea Kostková, Lidie Nižňanská, Markéta Janečková, můžete se tady tak pěkně skládat vedle sebe, protože my vás ještě i vyfotíme. Nikola Kapustková, Terezie Čepčorová, Ondřej Zoň, Karolina Kostková, Pavel Duda, Karolina Neslaníková, Marie Karasová. To máme všechny. Prosím. Materiální ceny, upomínkové předměty. A hned, jak se předají dárky, tak pokud se chtějí rodiče a pedagogové vyfotit, absolventy mají možnost. Fotky pak budou vystavené, teda přístup na ně bude přes naše webové stránky, takže si můžete klidně stáhnout a uložit si je do svých počítačů nebo si z toho nechat udělat nějakou památku do alba. Tak je už ta fotka hotová? Jo, ještě uděláme jednu. Ještě jednu, tak ještě počkejte chvíličku. A ještě jednu zaslouženě potřebujeme.